Tak jak hostne program Světových dní mládeže v Krakově, přibývá také živého vysílání z našeho studia Krakov tady z Ostravy i přímo z místa konání Světových dní. Proto vás dnes vítám u sledování živého vysílání už dopoledne. Dobrý den. Ke studiu Krakov už se stalo zvykem, patří soutěž. Tu dnes vyhlašuji hned ráno, abyste měli co nejvíce času na odpovídání. Ptáme se vás, kolikáté Světové dny mládeže za doby pontifikátu papeže Františka se teď konají. Nebo ještě trošičku jinak, kolikátých Světových dní mládeže se papež František během svého pontifikátu teď v Krakově účastní? Odpovídejte na číslo 775 177 377, tam pište SMSky, nebo maily na adresu vysílání@tvnoe.cz, a nebo můžete k odpovídání využívat také naše facebookové stránky. No a dnešní cena je to kniha, která je napsaná podle skutečných událostí ze života jednoho francouzského producenta. Napsal ji Thierry Bizot a jmenuje se Anonymní katolík. Určitě se v ní dočtete mnoho zajímavého, veselého ze života takového běžného katolíka. To asi všechno k naší dnešní soutěži. V průběhu dne budeme otázku připomínat a budeme také uvádět tu otázku na našem Facebooku. Vylosovat potom budeme ve večerním studiu po 20. hodině. Světové dny mládeže byly zahájeny v polském Krakově právě včera v podvečer mší svatou. A takové krátké ohlédnutí k ní přinášíme v dnešní první reportáži. Laudetur Jesus Christus. Pochvalen Jesus Christus. Drodzy młodzi przyjaciele, droga młodzieży. Včera v podvečer byly oficiálně zahájeny Světové dny mládeže. Arcibiskup hostitelského města kardinál Stanislav Diviš sloužil mši svatou v krakovském městském parku Bloňa. Buďte vítáni ve městě, které nám zvláštním způsobem umožňuje prožívat tajemství a dar Božího milosrdenství, řekl v úvodu kardinál desítkám tisíc shromážděných, kteří se na stejném místě mají setkat i s papežem Františkem. Evangelium zahajovací mše podalo dnešním mladým lidem setkání učedníků vedených Petrem se vzkříšeným pánem u Tiberiackého jezera, kde prvnímu z apoštolů položil pán Ježíš třikrát otázku, zda jej miluje. Dnes, řekl v homilii krakovský kardinál, mluví Ježíš Kristus k nám, kteří jsme na břehu řeky Visly. Ve své homilii pak předložil mladým lidem tři otázky. Odkud jsme na toto setkání přišli? Dále, kde se dnes nacházíme? A nakonec, kam a s čím se odtud vydáme. Rozjímáním o jednotlivých otázkách se potom kazatel postupně dobíral jejich hlubšího existenciálního významu. Každý účastník Světových dnů mládeže přichází se svojí zkušeností víry, oděné do specifických tradic a kultur. Přichází z různých sociálních prostředí, vyznačujících se materiálním dostatkem či nedostatkem, mírem či válkou a terorismem. A každý přichází se svými osobními starostmi a obavami, ale i se svojí nostalgií a nadějí. Co si z tohoto krátkého setkání chceme odnést, je poslední otázka, k jejímuž zodpovězení vyzval kardinál. Není třeba odpovídat rychle. Je třeba se sklidnit, stišit a naslouchat, abychom mohli všichni s pomocí, kterou dostanou od druhých a nabídnou druhým, odkrýt vzkaz milosrdného Ježíše adresovaný každému osobně. Drodzy přijatelé, Światový den mládeže 2016 rozpočenty.
Slyšeli jsme slova, kterými oficiálně zahájil krakovský arcibiskup Světové dny mládeže. A my už teď na telefonu máme jednu z českých poutnic, účastnic, která včera také prožila tu zahajovací mezinárodní mši svatou. Prozradím, že je to moje sestra, jmenuje se Gabriela. Gábi, slyšíme se? No, haló, ahoj, stají. Ahoj Gábi, moc tě zdravím do Krakova. Prosím tě, kde se právě teď nacházíš? Putuješ spolu s českými poutníky taky ještě na Most milosrdenství, kam se většina z nich právě v tuto chvíli vypravila? Ano, jedu autobusem teďka, ale nejedu přímo s tou českou skupinou, jedeme s naší skupinou. Pojďme se vrátit ke včerejší mši svaté, té mezinárodní. Jak jste ji prožívali? Bylo to úplně pěkné, takové. Bylo tam spousta lidí a moment, já teďka vystupuju. Ano, telefonáty, nebo nejen telefonáty, ale všechno, co se děje v Krakově, probíhá ve velkém poklusu a v takovém jakémsi pohybu. Každopádně, Gábi, hlavně vystupuj opatrně, ať si nezlomíš nohu. To bychom neradili. Výborně. Co tě zaujalo nejvíce při té mši svaté, nebo co v tobě třeba rezonuje do dneška? Nejvíce mi líbilo, když čtení četli i v jiných jazycích než v polštině. To bylo takové hezké gesto, že to je fakt mezinárodní, že tady nejsou jenom Poláci, ale i ostatní národy. Co tam třeba zaznělo za jazyky? Němčina, co si tak pamatuju, a asi francouzština, myslím, nebo něco takového. No a prosím tě, my jsme tady mohli tu mši svatou sledovat v přímém přenosu včera večer. Viděli jsme obrovský sbor, který tam zpíval a doprovázel i hrou a zpěvem mši svatou. Ty jsi hudebnice, jak to na tebe působilo na místě? Jak se ti to líbilo? Bylo to krásné, moc se mi to líbilo. Hlavně takové ty heslovité písničky, jako to Jesus Christ, you are my life a takovéhle. Že se zapojili se všichni, si myslím, s zpěvem a taková dobrá atmosféra tam panovala a sbor byl opravdu skvělý. Gábi, díky moc za telefonát s tebou. Přeji krásné prožívání celých Světových dní mládeže a hlavně se nám v pořádku vrať domů. Díky. Ahoj. Děkuju, ahoj. No a milí diváci, slyšeli jsme už něco málo z toho hudebního, co doprovázelo včerejší mši svatou. Teď si pojďme pustit celou písničku, abychom si ji mohli také my vychutnat trošičku v klidu.
comes as to the waters of life, he pours his love to our hearts. Jesus comes to lies in our hearts. Glory to God. Telefonát i tato písnička dosvědčili, že Krakov žije, je plný života, také pohybu. A možná jste včera večer zaznamenali v našem studiu, že i třeba deštivého počasí, které potom trošičku znepříjemňuje naše vysílání a komplikuje přenosy živé z Krakova. Nicméně, živě z Krakova se nám dnes přes včerejší technické problémy daří spojit, přestože to není úplně ideální, ale dostala jsem informaci z režie, že jsme ve spojení, a proto předávám slovo kolegyni Zdišce Mochové. Tak milí diváci, já vás zdravím a kolegyni Staňku také z Krakova z Mogily. Musím říct, že to počasí, které včera bylo deštivé a nepříznivé, tak vystřídal pravý opak. Je tady obrovské vedro, zvláště v našem stanu, odkud vysíláme. Sluníčko svítí a věřím, že každou chvíli už i ta tráva, na které jsme dopoledne při mši svaté seděli a klečeli, takže už bude suchá. Mezitím, co se naši mladí vydávají do Lagevník, tak tady v areálu zůstává Českého národního centra, zůstává SBMK, Schola brněnské mládeže. Z jejich část jsem si teď pozvala do studia a se kterýma budu mít rozhovor. Takže vítám tady Terku, Vaška, Verču a Katku. Dobré dopoledne. Ahoj. Do mikrofonu. Ahoj. Tak vy teďka momentálně teda za námi probíhá zkouška SBMky, takže si teda mohli dovolit tady tu chvilku být, byli omluveni. My jsme před chvilkou, nebo naši diváci před chvilkou viděli klip ze včerejška, zpíval tam obrovský sbor. Vy jste taky z obrovského sboru, ačkoliv se jmenujete teda Schola brněnské mládeže, tak jaké to je zpívat v tom sboru? Skvělý to je. Je to radost, ale občas to samozřejmě je i náročné, protože spousta zkoušek a na úsilí. Kolik vás zhruba tak je? A jenom zpěváků nebo celkem i muzikantů, kolik vás tak může Tak být? Tady v Krakově nás je 75 a rozhodně nejsme všichni. Nechali jsme zpěváky doma, i orchestr, i kapelu nějakou část. Takže když se sejdeme všichni, což se nestává skoro nikdy, tak by nás mohlo být třeba i kolem stovky, kdybychom chtěli udělat nějaký koncert, kde budou úplně všichni. Tak vy jste taky přijali v docela novém složení, nebo ve složení, které teda můžeme částečně už vidět i třeba v klipu, který jste natočili, hymnu blahoslavení k letošním Světovým dnům mládeže. Fungujete už 15 let,
Tak mi povězte, jak jste se teda za těch 15 let proměnili a jak moc jste namíchaní staří noví členové, nebo jestli teda tady speciálně pro doprovázení v Českém národním centru jste hlavně ti třeba mladší, nebo jak to je? Tak já pokud to vezmu za tu starší část, tak nás tady je asi 10, kteří jsme byli ještě i v Kolíně na setkání, ale za poslední rok, dva se ten sbor hodně omladil. Teď jsou tam děcka tak v průměru 16 až 18 let a proto předám slovo Katce, abych tomu řekla trošku víc. Tak já teda už úplně nespadám do té 16 až 18 let kategorie, ale jsem v SBMC 2 roky a myslím si, že se tam našlo dobrý společenství, že ti mladí právě natáhali ty další ostatní a prostě každý si to tam užívá a snaží se zapojit. A myslím si, že spousty z nás baví zpívat, tak díky tomu jsme se tam taky tak dostali. Já osobně vnímám třeba SBMku jako takový docela fenomén, protože jste opravdu hráli na X akcích, hráli jste 2005 Kolín, 2007 Tábor, 2009, jak tady byl Benedikt 16. svatý otec a tak dále a tak dále. Tak jak bereš ty jako jeden z těch mladších členů SBMku, byla to pro tebe velká událost nebo třeba cíl dostat se jednou do SBMky, nebo kdo tě tam vlastně dotáhnul? Tak mě přímo tam dotáhl sám sbor mistr Štěpán, protože jsem chodila vlastně na školu, kde on teďka řediteluje, a dotáhl mě tam, takže jako on se snaží tam taky dotáhnout nové lidi a tak. Takže mě tam dotáhl díky tomu, že prostě přišel a zeptal se, jestli nechci přijít, tak jsem přišla. A přijde mi, že SBMka právě je taková oblíbená a cítím se tam dobře a je to super. Teď zamířím otázku na někoho z těch starších členů. Jak vy vnímáte třeba i tady na setkání, jaké máte ohlasy? Jsou lidi už, přijde vám, že už prostě všichni ví, kdo je SBMka a už jste prostě i vlastně s účastníky přátelé? Já bych řekla, že to vidět na té atmosféře, na tom, jak se jakoby zapojují účastníci, jak tancují, jak s námi chválí pána. A řekla bych, že nás i zastavují, jednak teda samozřejmě známí, které tady máme, ale jsou to někdy i cizí lidé, které opravdu neznáme a dávají tu zpětnou vazbu, že zpíváme skvěle. A pro nás teda je důležitý hlavně to, že chválíme pána tím zpěvem a že chceme se modlit tímto způsobem. Já bych se teďka chtěla zeptat dalších z těch starších členů. Vy tady vlastně jste v pozici služebníků. Je to určitá služba, že tady zpíváte, že obětovali jste tomu celý minulý týden. Tak mě by zajímalo, já se omlouvám, teďka jsem se slyšela v odposlechu. Tak berete to jako službu, i to, že jste vlastně neabsolvovali, nebo takhle, vy jste vlastně neabsolvovali ty předchozí, jako účastníci, ty předchozí setkání, tak jaké to vlastně je, být na tolika setkáních pořád v pozici jako té stejné, nějaké zážitky a takhle, jak to? Já jsem nad tím hodně přemýšlela, protože je to přece jenom 10 dní dovolené už pro pracujícího člověka. A došlo mi, že je úžasný být svědkem a doprovázet spoustu mladých na cestě k Bohu. Právě tou službou toho staršího, že už tam jenom můžu být, počítám s tím, že se nepodívám ani do Krakova, ani na pouť, prostě nikam, budu jenom v centru, tady v klášteře, centrum, klášter, to je všechno zase 14 dní, ale když vidím ty děcka, jak se modlí, jak opravdu tančí, zpívají, modlí se s náma, tak to je hrozná odměna a i mě to posouvá blíž k Bohu, takže naprostá bomba díky těm dětskám, co tu jsou. Možná jakože pro mě třeba ta služba, samozřejmě je to někdy náročný, ale člověk, když dává, tak získává jiný dary a jiný prostě věci. Ale musím říct, že třeba pár z nás, Štěpán, já, prostě pár lidí má i rodinu, takže je to služba i těch rodinných příslušníků, že vlastně se můžeme jet díky nim. Vy jste za poslední dobu, jak jsme říkali, změnili poměrně i teda obsazení, ale změnili jste taky i repertoár, co jsem si všimla. Zařadili jste hodně i worshipových písniček. Tak jak vlastně vnímáte ten rozdíl mezi tím, když zpíváte v mnoha hlasech ty vyloženě sborové písničky a když vlastně máte zaranžované ty worshipy? Je to pro vás třeba jiný, nový způsob modlitby? Stíháte se přitom modlit nebo myslíte na ty hlasy? Jak to prožíváte?
Tak u mě je to daný tím, že jsem sopránu, tak člověk stíhá právě u toho i přemýšlet nad ostatníma věcma, třeba přímo nad tou modlitbou. Takže já třeba osobně to mám tak, že u toho zvládám se i modlit a přemýšlet nad ostatníma věcma. A co ostatní? Jo, je to těžký, ale když už člověk díl zpívá ty písničky, tak prostě se snaží u toho modlit. Samozřejmě vždycky to není ono, ale občas jsou záblesky, kdy to je i duchovní zážitek zpívat. Já musím říct, že to mám asi podobně, že ta modlitba při tom zpěvu je pro mě důležitá a ne vždycky to jde. Někdy člověk je v takovém rozpoložení, že to prostě, že to nejde a snaží se sebe víc, tak prostě se nedá, ale je to důležitý pro mě osobně velmi. Chválit Pána prostě zpěvem a modlit se přitom. Já třeba teď vnímám, jak se SBMka modlí za nás tamhle na pódiu při své generálce. A pro mě zpěv je samotná modlitba, takže já když zpívám, tak se v podstatě jenom modlím. Je to krásné, já musím říct, že i to, že jste v takovém obrovském sboru, tak tomu dodává takovou obrovskou, já tomu říkám, že to je prostě mocné, ten pojem, když hraje a zpívá taková obrovská skupina lidí. A teďka přejdu k včerejšímu dni. Vy jste v rámci Festivalu mládeže tady měli koncert, dokonce částečně byl překládaný do angličtiny, kdyby přišli i někteří návštěvníci z jiných zemí. Hráli jste hodně písniček, hráli jste tak hodinu a půl, ale měli jste trošku obavy, jak to dopadne, i vzhledem k počasí, jak jsem slyšela, ale zároveň se během toho koncertu stala jedna důležitá krásná věc a vy jste, to bylo to, že jste žehnali CDčko, které tady máte. Tak povězte mi něco, jak to CDčko vznikalo, jak se to včera prožívali třeba. Tak CDčko bylo naší velkou snahou už dlouhá léta. Poslední studiové CDčko vzniklo před 8 lety a od té doby spíš takové živé nahrávky z koncertů. A CDčko vznikalo tak posledního intenzivně půl roku, kdy jsme trávili 2 víkendy ve studiu a spoustu úterních zkoušek 2- až 3hodinových a pátečních generálek a zpívalo se. Orchestr hrál, kapela hrála, zkoušelo se prostě pořád, víc než, no strašně moc, prostě opravdu dlouhé hodiny. Ono taky naskoušet s tolika lidma něco pořádného, tak to určitě stojí hodně, hodně sil a hodně času. Kolik času tak ještě budete muset vlastně do konce tohoto setkání investovat do toho zkoušení? Tak dneska, protože už zpíváme vlastně třetí den takto na pódiu, tak nám sbormistr dal odpoledne hlasový klid, takže máme dneska volno až do večera, tak trošku odpočineme a zregenerujeme. A jinak zkoušíme pokaždé, když účastníci odejdou na nějaký svůj program, tak se rozběhne generálka na večerní program, takže vlastně pořád. To, že vlastně teď nejste na pouti do Lagevník, tak vy jste už to absolvovali, tu pouť, byli jste tam v neděli, přesně tak. Takže to jsme přinášeli vlastně živě, takže to místo už znáte. Já vás teď už pošlu zase zpátky na zkoušku teda, ať můžete dotahovat všechno do krásného, dokonalého finále. Než se úplně rozloučíme, tak koho pozdravíme a kam? Tak rozhodně pozdravíme rodiny Štěpána, Vaška a dalších tatínků, který tam ve sboru máme. Moc děkujeme, že jste nám je sebou půjčili. Zdravíme taky naše zpěváky, kteří tu nemůžou být z různých důvodů, zbytek orchestru, kapelu a všechny naše příznivce. Tak jo, já vám díky moc za rozhovor a teď už se mi tady ve studiu vystřídají hosté. Přijdou další muzikanti, kteří jsou z Hradce Králové. A já poprosím, abyste se vyměnili, oni už tady čekají za rohem. Tak milí diváci, máme pro vás teďka takovou zajímavé svědectví. Hradec Králové, tato diecéze, prožívala předprogram ve svědnické diecézi a doprovázela je skupina ETC ex Toto Corde, čili z celého srdce. A teď už je tady mám. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Tak vy jste si přivezli z toho předprogramu nejenom zážitky jako takové, s kým jste se setkali jak, ale přivezli jste taky jedno velké svědectví, tak prozraďte mi, o co jde. Tak především bychom chtěli říct, že náš předprogram ve švítnické diecézi, konkrétně ve městě Bardo, na krásném poutním místě, byl opravdu nádherný. Naši polští přátelé si pro nás připravili krásné kulturní programy, viděli jsme spoustu zajímavých míst, ale bohužel se nám taky stala jedna nemilá věc, když se do místa našeho bydliště přišel podívat nemilý host. Přišel nám tam zloděj a velké části z našeho autobusu vlastně ukradl peníze.
některým úplně všechno. Takže to bylo nemilé, ale co se stalo? Tak po této zkušenosti se zvedla velká vlna solidarity. Byli jsme svědky obrovského skutku milosrdenství, kdy se zbyla posádka a ostatní autobusy složily na postižené a vybralo se vlastně vše, co jsme ztratili. A proto bychom chtěli poděkovat nejenom těm, kteří nám takto pomohli, ale i pánům řidičům, kteří se na tom podíleli, ale i páteru Janu Šlégrovi, který jako první podal pomocnou ruku těm, kteří to nejvíce potřebovali. My jsme moc rádi, že to dobře dopadlo a že opravdu tématem nejenom tohoto roku, ale i tohoto setkání je milosrdenství a to milosrdenství opravdu mezi náma panuje. Děkuji vám za toto svědectví. A než se rozloučíme a než vás pustím, ať už do Lagevník nebo kam se chystáte, jak budete odpočívat a trávit dnešní den, tak pozdravíme ještě někoho do Královéhradecké diecéze. Tak my bychom chtěli pozdravit naše rodiny, farnosti, lidi z farností, kteří nás podporují na dálku. A samozřejmě jsou diecézy, ale také rodiny těch, kteří nám pomohli. Tak moc krát děkujeme. Tak milí diváci, to byla skupina ETC z Královéhradecké diecéze, kterým děkuju za rozhovor. A teď už pro vás máme připravený sestřih ankety. My se našich mladých totiž tady na místě ptáme na jejich názory na různé zajímavé věci. A první, na co jsme se ptali, bylo, kdo je pro vás papež, co si o něm myslíte a tak podobně. Další názory uvidíte v následujících dnech. Teď si ale pustíme tento příspěvek. Tak hlavně tady v Krakově se těším na setkání z místy, po kterých kráčel svatý Jan Pavel II. A taky svatá sestra Faustina. Na obou mě fascinuje, jak vlastně byli zdravými, živými křesťany. Sestra Faustina byla velmi mladá a Jan Pavel II., přestože měl od mladých trošku věkový odstup, tak i tak jim, k ním byl velmi blízko. Chtěla bych ho vidět osobně, protože prostě je to papež, je to ten úplně tam někde nahoře. Nejvyšší. Protože je tohle celosvětová akce, kde můžeme poznat i lidi z jiných zemí a hlavně, že jsou to věřící lidé a můžeme si sehnat spoustu dalších kamarádů. A můžeme vidět papeže. Mně se hodně líbí ta vize papeže Františka, to, že by církev měla být polní nemocnice, tak by bylo dobré, kdyby se to jako víc prosazovalo. To. Tak papež František je podle mě zase v poslední době zase něco nového. Úplně něco po poslední době netypického, jak se prostě hnedka rozhodl žít, že nebude prostě ve velkých hábitech, ve velkých palácech, ale že bude prostě normální. Řekl bych, no, ne žít v takém bohatství. Pro mě je papež velmi významná osobnost v církvi. Je to člověk, který mě inspiruje a který je pro mě strašně velký borec, protože se snaží najít cestu k mladým skrz buď Facebook nebo Twitter, protože teďkom je to hrozně moderní a tím si ho vážím, že se snaží těma moderníma prostředkama více zviditelňovat církev. Celým letošním rokem a také Světovými dny mládeže, jak jsme viděli zcela konkrétně, zaznívá téma milosrdenství. No a zní také v jedné z opravdu povedených písní polské kapely TGD. Tady je. Dzień dobry, czy to dobry dzień dla ciebie? Może ktoś ma zły, a ty jesteś tu, aby mu w potrzebie dziś dodać otuchy, podać pomocną dłoń. Każdy jest kruchy, gdy robimy ruchy. Dobra wola to dobra broń. To dobrze, co dzień dobrym przezwyciężać zło. Bóg jest dobry, on dobrze wie, jak wspierać cię, byś czynił to. Miło by było, byłoby super, man. Miłosierdzie tu potrzebne jest jak tlen. Więc może dziś ktoś usłyszy twój głos. Wszystko w porządku, nie trzeba się bać. Jej.
kiedy skulony czeka na cios. Ty podajesz rękę, pomagasz mu wstać. Pokazuj serce bez okazji, a ciebie też zaskoczy, czyjesz dobro. Czyjesz dobro. Błogosławieni, miłosierni, to oni miłosierdzia dostąpią. Właśnie tak. Pokazuj serce, okaż serce bez okazji, bez okazji, a ciebie też zaskoczy, czyjesz dobro. Czyjesz dobro. Błogosławieni, miłosierni, siebie. Takie hasła nam narzuca świat. To bieg za niczym, pomyśl zanim zaczniesz gnać, to wyścig szczurów. Jaki sens to ma? Wiele z niczy krzyczy, odejdzie z niczym w ciszy. Tego co się liczy nie policzysz niczym. Żal mi tych, co nie widzieli wokół siebie ludzi żadnych i chcieli być ważni, a byli ostatni. Patrz, bo najważniejsi to ci wszyscy ludzie wokół nas. Gdzie jest skarb twój? Tam będzie serce twoje. Ludzie są głodni życzliwych gestów. To czyjeś dobro może dać ci szczęście. To najważniejsze. Pokaż komuś swoje serce dziś. Pokazuj serce bez okazji, a ciebie też zaskoczy czyjeś dobro. Błogosławieni, miłosierni, oni miłosierdzia dostąpią. Pokazuj serce bez okazji, a ciebie też zaskoczy czyjeś dobro. Błogosławieni, miłosierni, oni miłosierdzia dostąpią. Do Krakova má právě dnes odpoledne přiletět už i svatý otec František. Jeho kromě setkání s mladými čeká ještě další oficiální program. Co konkrétně, to přiblíží následující reportáž. Papež František se podruhé během svého pontifikátu setká se stovkami tisíců mladých na Světových dnech mládeže. Setkání v Riu se v roce 2013 účastnili 3 miliony lidí. Tentokrát se očekává 1,5 milionu poutníků. Zabezpečí je 3 tisíce vojáků, 7 tisíc policistů a více než 8 tisíc hasičů. Svatý otec přijede do Polska dnes odpoledne. V rozvrhu má setkání s polskými autoritami ve staré rezidenci polských králů v jednom ze symbolických míst této země na hradě Wawel. Ve čtvrtek navštíví poutní místo Częstochowa, kde bude sloužit mši svatou a večer přijede tramvají do Blonie na své první polské setkání s poutníky. V pátek se během návštěvy Osvětimi připomenou tragické události minulého století. Papež František tam bude mlčet. Jen se pomodlí a pozdraví několik přeživších a lidí, kteří pomáhali židovským uprchlíkům během druhé světové války. Odpoledne v Krakově povede papež František pobožnost křížové cesty. Další den navštíví svatyni Božího milosrdenství. Právě k němu měl hluboký vztah Jan Pavel II. A papež František na něj poukazuje během tohoto jubilejního roku. V
sobotu večer bude papež František předsedat modlitební vigílii. Ta se uskuteční v předvečer závěrečné mše svaté, při které papež František oznámí místo konání příštího světového setkání mládeže. Celý program papeže Františka budeme samozřejmě bedlivě sledovat a budeme vám přinášet přímé přenosy, ať už z jeho příletu a uvítacího ceremoniálu, to už dnes v 15.50, tak potom i z dalšího programu. A budeme vám nabízet i další studia Krakov. Teď na jeho závěr bych chtěla připomenout soutěžní otázku. Ptáme se vás, kolikáté světové dny mládeže prožívá během svého pontifikátu letos s mladými papež František. Pište nám na číslo 775177377 nebo na e-mail vysílání@tvnoe.cz a nebo také na naše facebookové stránky. A dnešní cena je kniha Anonymní katolík od producenta Thierryho Bizota. V tuto chvíli už se s vámi loučím, přeji vám příjemné poledne a dobrou chuť k obědu a budu se těšit na viděnou zase při dalších studiích František. Mějte se krásně.